Čauko, zdravím tě u dalšího videa a dneska jsem se vydal na Slovensko, konkrétně na Senecká jezera a jako první bych vám chtěl ukázat ubytování, který se jmenuje Holiday Village. No a takhle to tady vypadá, je to vlastně 13 domečků, každý má vevnitř 4 apartmány, včetně parkování, takže je to tady dobrý. A potom, pokud jdeme dovnitř, tak si můžeme všimnout, že tady je terasa, takže si tady můžete v létě pěkně posedět. A potom, pokud chcete dovnitř, tak je to takovýhle apartmán, konkrétně tady to jsou teda 4 místa pro 4 lidi, my jsme ale 3. Tady máte vlastně tu hlavní část, malou kuchyňku, potom tady je takováhle koupelna se záchodem, je tady i lednička, můžete se najíst, televize a pak je tady vlastně taková místnost další pro další 2 lidi. Takže jak jsem říkal, pro 4 lidi a je tady krásný obraz s puclí a nemůžu si vzpomenout, co to je za město. Takže kdyby jste věděli, tak mi dejte vědět. A součástí jsou i tenisové kurty, volejbalové hřiště, takže i co se týče sportovního užití, každý si tady něco najde. Já se jdu teďka podívat po okolí. A od těch apartmánů vlastně můžete projít semka do toho autokempu, který je vlastně u těch Seneckých jezer. A kdo chce, tak se tady může přijet autem, se stanem nebo s karavanem a prostě bydlet tady. Je to tady celkem pěkný, velice tichý zatím, uvidíme večer. Prý by tady by měl být spoustu jako restaurací, barů, tak uvidíme. A kousíček od autokempu je tento Aqua Park Senec. A přímo do centra města Senec vás zaveze tento vláček za 2,50 euro. Můžete si potom vystoupit a zase nastoupit a dojet zpátky. A překvapivě tady jezdí celkem dost velmi drahých luxusních aut. Už jsem viděl Lamborghini, Astony Martiny, no a i Mercedesy. Jen se na tu krásu podívejte. AMG GT63 4 door. No to je nádhera. Je to fakt povedený auto. Konkurent Panamery, ale možná se mi líbí trošku víc. První zastávka synagoga. Druhá zastávka fontána. No a třetí zastávka, turecký dům, což je vlastně muzeum. A jak si můžete všimnout z té architektury, tak připomíná to takovou tu tureckou architekturu. A tohle je sloup Hanby, který je pojmenovaný podle Kataríny Pilingerové. A vlastně je to podle maďarského názvu Pelenger, což je pranýř. A tohle je morový sloup, který máme i třeba my v Brně. A kdo chce, tak se tady dokonce může nabít i Teslu. No vidíte, i v Senci.
A jak si můžete všimnout, já už jsem se vrátil vláčkem zpátky na slunečná jezera. Pokud chcete, tak můžete vlastně odsud dojít k té další části toho jezera, tím, že tady je to víc písečný a možná to víc připomíná pláž, s tím, že to tady šlapadla. Pokud chcete, tak si můžete na výšku půjčit. A vlastně tudy jede ten vláček a tady můžete vidět tu pláž, a to je východní pláž. Dneska je teda krásně vidět východ měsíce, oranžovej, nádhera, opravdu krása. No a to je z dnešního videa už úplně všechno, já se po té promenádě vracím zpátky k apartmánu a myslím si, že Slenecké jezera, Slunečná jezera určitě stojí za to. Pokud se vám dnešní video líbilo, dejte mu velký palec nahoru, určitě napište dolů do komentářů, jestli jste tady někdy byli. No a hlavně odebírejte tento kanál a sdílejte toto video mezi své kamarády. No a my se uvidíme u nějakého dalšího videa, tak zatím.